get some tequila. Takže bazen, já vás vítám v dalším videu a dneska je tady středa, přesně 8.11. a já točím včas. Wow, ale nestihnu zase střihat a vyrandrovat, takže to nemá úplně stejný efekt. Ale to je jedno, natáčím to v den, kdy to bylo vydaný, takže pšt. A upravili nám animace a jsou nový koně a podle obrázku vypadá úplně mega. A teď se podíváme na ty animace, opět jsem to zase neviděla, teď jsem tentokrát se nám neměla učebnice na monitoru, ale kapesníky, takže fuh, otočíme. No. Já teda mám trošičku nekvalitní zase ten obraz. Ale to je moje chyba. Oči, fajn. Zkusíme nějaký jiný tričko, aby tam bylo vidět jakože ten... No, proč mi připadá, že jí opět zvětšili boky? Nevím, připadá mi, že... A ty vlasy se mi pořád bugujou, minimálně tady. Když běžím, tak už je to lepší. Ano, tohle tam dávat nebudu. Nějaký prostě animace zkusíme. Připadá mi to jako hodně podobný. Nevím, jestli to upravili, ale jako... Úplně rozdíl tam nevidím, ale... Už ten krk vypadá trošičku líp, i když je to pořád takový divný a ty vlasy se mi pořád tady bugujou. A u těch kalhot, když se vezmu... Když vezmu tohle, tak je to tam pořád trošičku, no už ne tak moc, ale trošičku jo. Dobře, tohle určitě taky opravili. Dobrý. No, u toho šira to vypadá fakt vtipně. Zkusíme Daisy. Oh guys, proč mi připadá, že ty animace absolutně neupravili, ale jako vůbec, minimálně u toho krmení, tam je to fakt strašný a pořád se to buguje. No. Se so, týme, co tam robíš? Proč to děláš? A asi si nasednu na někoho, na kom jsme dlouho nebyli. OK, beru si Moona a vyrážíme se podívat na nový horsíky, který by měly být. Harvest Countries. Pořád se mi bugujou vlasy. Okay, měla bych se vyčistit ignor, udělám to po videu. Fialový oči, má fialový oči. Taky fialový modrý, oh my gosh, a to lisinka. 969, klasika. Starce jí byl jiný koně, nejde, než takhle drahý. Ne, dělám si srandu. No musím říct, že po dlouhé době mají zajímavý zbarvení. Není to obyčejný, je to prostě nějaký. O, ten šedivej. A má modrý oči. I love it. I don't care. I love it. OK, tak ten je good, ten je hodně good. A tenhle, ten jsem myslela, že se mi bude líbit nejvíc. Hodně lovů. Ale úplně asi nelíbí. Ukaž hnědý oči. Úplně se mi nelíbí tady ten. Ten tady mi vadí trošičku tyhle ty fleky, ty se mi nelíbí, nevím proč. Vypadá to jak nějaký kus země, nějaká Austrálie nepovedená. A tenhle ten je hodně zajímavý, ale mě takovýhle koně prostě, mě se nelíbí ani v realitě. Ale vypadá dost dobře, hodně dobře. Jo, tady to je klasika a tady to je maska. No, že bychom do nějakého šli. Tady ten maska je pěkný, je zajímavý, má modrý oči. Pak je tenhle ten.
A u něj jsem usoudila, že on je vlastně hrozně obyčejný, takže toho asi ne. Toho ne, toho ne. Možná tohodle. No, možná tohodle. A nebo... Ne, tohodle ne. I když, on zase není to tak špatný. Škoda, že nemám modrý oči. Já jsem se tě lekla, holka. Tak. Ne, asi ne. Ten se mi, mně se nelíbí v hlavě. V obličeji se mi nelíbil. Nelíbí.